A jo, nepřeskočí. A já se rádám točí. Nechci pešťu hajku, zapomenu musí. Hej, hej. Jedeme ještě něco. Cigarka asi nemá, co? Nemám. Tak co nevíš? Co nevíš? Čo, přijdej se. Dávám mě. A já to snědu. Tak to zlé. Ej, co ti dělalo? Taky jako já. Prstej piči, prstej piči. Přeskočil šajku. Jakože vysoký. Víš. A vysoký jálovec. A co nevíš? Co nevíš? Co nevíš? Co nevíš? Co nevíš? Co nevíš? Co nevíte? Co nevíte vůbec? Vy nevíte. Vy vůbec nevíte, oni neví. Co nevíte? Vy nevíte jako. Prostě v piči. A víte, co na to řeknu? Co nevíte? Mačo, víš, co ti na to řeknu? Preskoč ho, šohajku, rovnýma nohama, ale já ho nepreskočím, bo já se rada točím, na teba šohajku, zapomenuť musím, jo, na teba šohajku, zapomenuť musím, a potrkali kozy, jo, potrkali kozy, já jsem hojem zemlbebl, já už nevím. Shh, dude.
Tady jsou hasiči. Utopila sa štipka. Utapala sa jim štipka. Zemlbebl. Utopila se jim štipka. Zemlbebl, zemlbebl. Utopila se jim štipka. Zemlbebl, zemlbebl. Na hasičárně. Kapr do umyvala spadl. Jo? Všichni se tady stojíte. Máte hlavy do hola. Vůbec nic nevíte. Jo. Mačo jde tady. Mačo si štipku utopil. Ale Mačo neví. A vysoký jalovec. Vysoký jako já. To pojde. Preskoč ho. To jsou jak pšoky z mojich kalhot. Udělej to. To je úplně hip-hop s Karlem Gottem. Já vím, německy. Jo. Německy, no. Ej, to můžeme začít. No. A dělej do toho. Jo. Počkej, musím se naladit na jeho vzvodu. Ej, to je chytlavé, to se... Myslíš, kam až dojdem, kurva, s takovou. A pak! Do zobrazu. Pajedem. Dal. Právě. Shang again. Prostě v piči. Já jdu zobrazu, bo to je fakt smiešné. Počkej.